Ahoj, já jsem Anky a vítám vás zase další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady asi nějaký příliv. máme tady simulátor, kdy jakoby čistíme tady momentálně jako auta, jo. Něco jmenuje se to Water Cleaning Simulator, nebo co to jo. Power Wash Simulator. Jo, tak Power Wash. Já, jo, čtu si to, jo, řeknu to opak. Neřeknu, ale chápeme se, bylo to skoro to podobný. Normálka. Neřešme to. Tady jsme se teďka vyzkoušeli a jako, nebo jakoby tutoriál jsme dodělali. A jakože čučte na to, to je tak hustý, že prostě to auto bylo modrý, jo. Že prostě, že to je fakt jako takový, prostě jak v reálu, kdybyste měli klasickou vapku, jestli jste s ní někdy dělali nebo tak, tak prostě to funguje úplně stejně, jo. Tady jsem to už trošku jako vyčistila. Jinak my máme tady fakt jako za úkol si každej to udělat všechno. Hele, myslím si, že ne. Tamhle máš, jakoby, když si chceš dostat do další lokace, tak potřebuješ mít sebráno 5000 dirtu, nebo jako vyčistit 5000 dirtu. Jo, jasný. A ten dirt máš vlastně nad sebou, že jo? Koukám na to. Což je v podstatě, mně přijde za chvilku, že to máme hotový. Mm-hmm. Já teďko se teda snažím udělat tu dodávku. Tu dodávku, jo. Červenou. Já si tady ještě udělám furt to auto, protože, co si budem, furt je to hodně za špiněný, nebudu být sprostá, chápeme se, ale už je to pěkně hezký, krásný, krásňoučký, že jo, tady to hezky takhle přejedeme, krása to máme, kapotu už máme taky, máně země by byl dobrý čistič aut. To teda, hele, nějaké... Já bych mohla být taková ta přírodní myčka. Já už mám skoro 3 táci. S tím. Jinak pro vodu si musíme teda chodit tady do moře, takže asi jako... Myjeme auto slanou vodou. Asi jo, ale jinak, hele, prosím tě, nalevo máš ten shop. No. Tak na něj si klikni, tam máš store a normálně tam máš nahoře guns, tanks and noozles. Jo. No. Vlastně ty si kupuješ guny, to, že to je prostě zbraň, to máš za 1000. Ano. Pak je tam tank, to už budeš mít větší možnost mít víc vody. Ano. A ten nozzle, tak to je v podstatě... Jak velký prostor můžeš stříkat? Jo, jasný. Mně přijde jako kdybych už něco jako jednou vyčistila a teďka se mi to furt zasíralo nově, jo. Mně taky přijde, že to taky jako. A nebo jako, jo, podle mě jo. V čem to, já už nemám vodu. Tady to bylo úplně totálně čistý, už to je zase zasraný. Ale my si to předvedeme tamhle na bílém autě, teda vypadá to aspoň, že to je bílý auto. Jinak já si teda kouknu na... Do toho shopu se koukám. Já teďko asi už taky, už mám 1000. Store. Takže si asi jaký už něco koupím. Ale já prachy nemám, kde se to dá prodávat, nebo? Ne, ty prostě tím, jak čistíš, tak dostáváš peníze. Tak prachu mám málo. Kolik máš? 673. Tak asi čistíš málo. To je to vlevo, ne? No je, no. Já mě už mám řekni. Přes 1000. Já jsem to čistila do Eňuňuňa, že jo, a ne, že prostě... Asi nemůžeš, no ne, že nemůžeš, ne, jako no, že... No, to nemá takový účinek, jak jsem očekávala. Právě, já ti jdu pomoct, dobře, tak to chceš. Uděláme, Bendo, každý to dělá jinak. Dobře. Už mám přes 5 táců s tou zbraní. Já už mám taky 1000. O, tak si kup, ta lepší zbraně lepší. Spam, to jsem nechtěla, sakra. to je to první, že? Jo. Ne, to je za Robuxy. Ta to druhá, je to druhý. Ta třetí zbraň. Jo, to je za Robux. Ha, už to mám. Ty krásu, ta zbraň mi tyjo, přidává toho dirtu jak hovado. A mě už se vedem k další lokace. Jo. Já nemám vodu. Tak co to je? Vy něco chcete čistit a už nemáte vodu? Asi bych chtěla jako lepší kapacitu jako na vodu, protože to by se celkem hodilo. Nebo aspoň, kdyby to bylo blíž. Tyjo, ale víš, co tady maky čistíš? No. Celou zahradu. Proč bych čistila zahradu? No, abys tam neměla taky ty lišejníky a takhle od toho. No prostě, taky se to dělá, vím, že... Jo, ale už se mi taky otevřela. Tady máš třeba i obří skleník. Tak já tam běžím. Okej. Já čistím skleník. O, tady je fontána. Přesně tak. Jo, tady je i takhle jako hezký, jak to říct, plot. Já jsem si nemohla vzpomínat, jak se to jmenuje. Plot, který čistíme a zbavujeme teda hlíny, když to tak řeknu. Špíny, hlíny. Přesně no, tak. Je jakoby, za co nebo čím může být tak jako za... Zaprasená. No. Já jsem chtěla říct jiný slovo. Já ti chápu. Doprč zase nemám vodu. Tak co to je?
Tak jo, sice je to dobrý, uvolňující, ale asi by mě jako vždycky pak naštvalo, nebo spíše štve mě to, že mi dojde voda. Maky, dojde voda. A to je dost nesympatický. Já už mám ten vylepšený, ten s tou větší vodou. No to nemám. Jsou se ani našetřil hezky. Čistím, čistím. Můžeš víc. I ten chodníček čistit. Víc. Hele. Jo. Dopádá kolik stojí dobře. To vylepšený? Tisícovku. Mám. To je hustý ten. A kde se to kupuje? Jo, tady. To je mega. Jo, má čistím chodník. Konečně víc vody, no ne, že by to bylo nějak lepší, že jo. No já jsem vyčistil chodník. No to já ještě půjdu teda pro vodu, protože už za chvíli mi dojde. Ale celkem dost hlíny, nebo hlíny, špíny. Hlíny. máme tady nahoře 7000, což je jako dobrý. Chápu. Já už mám, tyjo, 9500, já nevím, kolik přesně potřebuješ na další lokaci. Jo. Ty špíny. To nevím. Schválně, možná to vidím asi na těch 10 000, jo, ale těžko asi, říct. Je chodníček, ten by byl hezký, kdyby byl umytej. Já ho umyl. No já, svým způsobem. 15 000 takový jako plážo, kdyby se prostě vzali hadici a pustili tam fakt mrtě málo vody a teďka tam udělali takový ten čůrek. Chápeme se, tak něco takovýho. Něco takhle jsem to udělal, jo? No. Cože? No tak jako, to se nevyplatí to dělat úplně krásný, čistý. Nevyplatí, no. No tak, nemám vodu. Už zase? Nemám vodu. Maky nějaký jinak to, vidíte to, už je to zasraný znova. No, takže ono se to automaticky udělá znova. Mm-hmm, to ani nemá jako smysl, viď? No to nemá smysl čistit, že jo? To je úplně bezvýznamná ta hra. Sice možná máte dobrý pocit, že jste teda něco jako uklidili nebo tak, ale vlastně v podstatě... Neuklidili, ano. nevím, kde se mi to otevře, ale už mám 4000. Samozřejmě, co si vylepším, tak je tank. No, ten bych si taky možná už vylepšil. Už mám dvojtej. Já potřebuji 4 dáci, ale... No, to mám. To je špatný. Samozřejmě pak si co, pořídíme lepší... Teďka jsem chtěla říct konívku, jo? Ale konívka to není. Konívku? Konívka to není. Ale, to taky ale... nikdy bylo, ne? Klidně by mohla být konívka. Že jo. Ježi, ale už nebudu mít vodu. Nemám vodu! Nemohlo by to být třeba, jako chápu, že asi pak. Dobře, tak. Kdybyste chtěli fakt utrácet Robuxy a nechtěli byste chodit takovýhle štreky, tak si to můžete pořídit, ale to mi nedělám. To můžeš mít i to, jakoby nekonečný, ne? Si koupit za Robuxy, ne? Ne, to budeš mít, že to máš tam tu, že jako nemusíš chodit do té vody a že si to dáš tamhle od nějakého toho čerpadla. Jo, ale můžeš si koupit i Infinity, koukám. Jo, asi, možná. No. Jdeme na zahradní domek. Ten myslím si, že nám hodně vynese, až bude mít teda 4000, okay, tak bych čekala, že to bude asi jiná barva než hnědá, to není až tak jako vidět, že je to umytý, ale okej. Okay. Jo, bych dal třeba bílou. Bílou, no. Přesně. A červenou střížku. Jo. Že takový to, sice už mám jako 3000, ale myslím si, že ty 4000 jako já nezvládnu, po tuhletu dobu, protože... Mám novou lokaci! Já chci 4000 a vodo, drž se, ano, mám 4000. Oh. Ne, to jsem nechtěla. A nemáš už novou lokaci? Ne. Kolik máš dětku? Mám lepší pistolku. Jo, a už nemám vodu. Nemám novou lokaci, potřebuju 15 000. Ještě? Ne, mám 14,2. A potřebuji 15. Jo, takhle. Ah. No, já jsem zrovna tady vyčistil nějakou sochu. Sochu? Co tam je? Jako město nebo ne, to sochy? Je jakože nějakýho zbohatlíka místo. Aha. Víš, máš tady obří barák, který můžeš vyčistit taky. No, uvidíš sama. Je to docela taky hnusný. Dobře. Je vidět, že to zbohatlík jenom vlastní, ale nestará se o to. Jo, no, tak to tak většinou bejvám. Ale ještě tady chodníček trošku vezmeme, ať máme teda těch 15 000, nepůjdeme moc daleko, ano, jdeme dál. I když jsem si jako dala větší větší butely na tu vodu, tak mi to nepřijde, že by to mělo jako nějaký moc účinek. Třeba jako asi trochu, ale hodně minimální. Že ale to určitě není to úplně... účinek má. No jasný, ale nebude to takový to, wow, jo, to asi ne. To asi ne, no. Koukej na moji sochu, jak jsem ji vyčistil.
Vendo, já ji neuvidím čistou. To už by ti mohlo dojít. Já ji mám pěkně Škoda. zasranou, to, že si neodvedl dobrou práci. Taky, vyžiš si taky. Nechci, možná se tam vrhnu určitě na to, protože budeme potřebovat toho celkem dost a my máme toho málo. Potřebujeme 40 tisíc dirtů. Já jo. 21. Já 16,5. No, to chceš. To nechci, no. Ale... Dobrá, tak já teda vyčistím, teda... to je hezky žlutá teda. Viď? To je fakt hezky. Já se mi to líbilo taky, no. Já jsem si koupil teďko vylepšení zase na... Mám novou pistolku. Ano. Ty už máš ty taky, jo, ty jo. Zmetku. Máš za 4 000, no. No. Tu jsem zvládla. Já jsem si spíš... Už má, jak to stříká, on to stříká úplně jinak. A že jsem si koupil to druhý, víš, to stříkadlo, jakoby, jak to bude stříkat. Aha. Ale no, ten je takový naprd. A pak další vylepšení je za 3 000 a to si můžeš koupit a to je, že máš kruh. No ještě třeba nemám, já si spíš asi pořídím do... Nemám vodu. Kolik Zas? Stojí na tu vodu? 15. Ty bogo, mám 6. No tak to už je dost mastný, ale určitě bych si to chtěla ještě pořídit. Hele, tak já jsem si maky koupil ten kruh. No. A uvidíme, počkej, jaký to bude, jo, schválně. Tak to zkus, já právě za to nechci zatím utrácet. Je to lepší nebo horší? Jo, ale možná to je lepší, ten kruh. Fakt? Já teďko dodělávám tu sochu ještě a přijde mi to daleko lepší. Jo, jo, já šetřím na těch 15, na tu vodu, ale ten kruh mě teda taky láká, no. To je za 3 a za 3 potom, aby se k tomu dostala. Okej, takže si mám našetřit prostě víc. Jo, přesně tak. Okej. Já už mám skoro celou sochu hotovou. Jo, já tak... Necháme to takhle. Ne, aby se neřeklo. Jo, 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 stejně za chvíli bude zase zaprasená, takže mi to asi jako nějak... Nedrásá nervy. Sakra, zase tam vodu. Tady hezky vyčistíme trochu tohleto. He, třeba tyhle ty zdi jsou skvěle se čistěji. Jo. Že prostě jenom jdeš nahoru, dolů a bereš jakoby velkou plochu, že jo? Ty máš dobrý, že máš ten plochej, viď? No, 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 jakoby i ta podlaha, že se dobře bere. Jo. Rozumím. Jedu. Jeď, Maki, umej to. Ne, uhní, ano. To fakt s tím se dobře čistí. Ne, já už zase nemám vodu, ale mám už na ten lepší tank. Takže za 15 mám teda větší, tak doufám, že už to teďka pocítíme, že toho je opravdu víc. Mám rovnou i vlastně na ten jeden upgrade, na to stříkání, ale potřebuju 6 tisíc, abych měla teda i na ten kruh, protože ten kruh chci určitě taky vidět, protože vlastně, když Venda to vyzkouší, tak já to nevidím, což jako je celkem škoda. To je no. Že jako vidíte, že stříká něco nebo tak, ale nevidíme, kolik toho jakoby vezme, jestli mě chápete. Jasně, já ti rozumím. To je takový, no na tebe jsem nemluvila, ale okej. Ticho. Vím, že jsi na mě mluvila, vždycky na mě mluvíš. Hele, mám 6 tisíc, takže si to jdu pořídit, jo. Okej, teď jsem zvědavý, jak bude makina reagovat. Jo, aha, ty jsi si to když koupil za těch 1500, tak já potřebuji ještě 1500. 1500? Já to koupil za 3 000. No to jo, jenže tam bylo ještě předtím něco, víš, a to já jsem neměla. Jo, takhle, aha. To já jsem si nekoupila. Je. Protože jsem neviděla, že to tam je, tak jo, už mám teda kruh a jako... jako asi je to dobrý, protože když vlastně stříkáte úplně jakýmkoliv směrem, tak to bere furt stejný místo, což předtím to bralo jakoby jedním směrem dobře a druhým zase špatně. Jo. Takže jako svým způsobem asi plus, svým způsobem i minus, protože není to tak velká plocha, už nemám zase vodu. Já taky ne, tam taky musím takže to je taky blbý, ale kouknu se, kolik, aha, 30 stojí další, a to už je větší obsah. Jasný. Těžko říct, no, okay, co víc. Dobře, no nic, já bych to tady ukončila, jediné, co mi chybí, tak jako vylepšit si ještě za těch 15, teda tu zbraň, sice. Já ji mám. Okej. Okay. Tak to vypadá hodně dobře, to vypadá jak prostě nějaká nervka třeba. Jo, přesně. Že asi tak, doufám, že se vám to líbilo, zase nový simulátor, pokud by ho to někoho bavilo, tak proč ne, asi tak. My se vidíme na další velika, takže se mějte krásně a čus. Čus.